cestující. Na nástupišti číslo 2, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 8764 společnosti České dráhy ve směru Sázava Užďáru, Přivysla, Pohled a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 16:10. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 8764 společnosti České dráhy ve směru Sázava Užďáru, Přivyslav, Pohled a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 16:10. Na nástupišti číslo 2, kolej 4, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 8764 společnosti České dráhy ve směru Sázava Užďáru, Přivyslav, Pohled a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 16:10. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Nástupiště číslo 3, kolej 5, nastupujte do osobního vlaku číslo 4913 společnosti České dráhy ve směru Ostrov nad Oslavou, Křižanov, Vlkov, Utišnova, Tišnov, Kuřim, Brno, Královo pole, Brno, Hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 16:34. Na nástupišti číslo 2, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 14921 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, Bystřice nad Bernštejnem, Rožná, Nedvědice a Tišnov, pravidelný odjezd 16:39.